Takže ahoj, já vás vítám u dalšího videa s Fábií. Ptali jste se nás na plány s Fábií, takže plány jsou takový. Auto teďka koupil pro mě, abych s tím mohla jezdit pohár mládeže, ale teďka zjistil, že spolujezdec musí mít mezinárodní licenci, takže s autem nějaký zál pojede tačka, což je mi hrozně líto. Aby táta si rozšířil tu licenci na mezinárodní. Teďka to v dnešních dnech propočítává, jestli bychom auto dali i k pronájmu. A 5 let nám to auto stát určitě nebude doma. Musím si někam napsat, že se jmenuje tahle Fábie Líza, že jsme dělali přes dívku, protože já to úplně zapomínám. A určitě si to musím zapamatovat. Moje budoucnost teď bude v motokárách a potom určitě s touhle Lízou. A teď a třeba za spolu jezde. Za spolujezdce bych třeba nemohla si sednout třeba dřív. To uvidíme, Nelinko, uvidíme. Uvidíme všechno, co bude, jestli nás na nějaký závody pustí, jestli s tím nějaký závody pojedeme někde a to se všechno ještě uvidí. Moje sezona teď bude za 5 let s Lízou, ale určitě bych si taky něco chtěla jakoby sjet i s Bartem. I s Bartem, jo? Jo, s Bartem taky. No, to by si s touhle Lízou musela mít něco naježděno, ale ten Bart to už není sranda, tam se bojím já. Tak pojď ven. Já bych chtěla jet.